Honzo, co to vezeš? Divou zvěř. Jo. Benny. Čau. Samo. Zadu Hyňa. A Ole už je na staďáku. Hoši, akreditace. Honzo, co kluci dělají, prosím? Kluci vybírají teďka lyže závodníků do závodu, Samo vybírá pro Bimba a tady Ole vybírá pro Kubu Šteteckýho. A tak se začíná každý náš den. Kolik lyží? Pro každého závodníka tak 8 párů na závod. Kluci teď mají finální poradu ohledně výběru mázy, takže musíme být moc opatrní, co se může ukázat, protože je to vždycky velké tajemství. To nesmíš vůbec tešit teď a tady toto. Oh, now we starting to test athlete skis and me and Hynek, we have also test skis for grinding, not for manual structure. So this is the plan. Yeah. Hyňo, jak je to těžké? Přiměřeně. Tak dnes jsem lyže závodníků a testovat si lyže, na kterých budeme teďka testovat lepší strukturu, která pak půjde na závodní lyže. Takže je zhruba 15 minut do startu nástřelu a probíhá finální výběr lyží pro závodníky. Kluci jdou na to. Dneska to bylo super jako, nevím co jsi tam dával, skivo nějaké, že? Skivo, že to bylo skivo? Jo. Skivo. A Kristr, jo? Takže bylo dobré, no. Díky. Akorát já jsem teda trefil. Samo, máme po závodě, co je potřeba všechno udělat v kamionu? Tak po závodu jsme vyklinovali všechny lyže a teď ji dáme do parafínu, zažehlíme a připravíme na nejtrajší závod. Kolik to tak trvá? Všechny lyže jsme mali dneska vonku, nějaké 2 hodiny, 2,5. OK. Máme po závodě a další věc, kterou servisák musí udělat, je retest lyží závodníků. Takže retest znamená porovnání závodních lyží jednotlivých závodníků. Hyňo, kolik máš dneska naježděno? Tak dneska mám 35 km. Tak a dneska je hotovo.